Ježíš tráva. Čau, to tady je Denzel a vítám vás u úplně nový série. Je to z klasického Minecraftu, klasický survival a zrovna tady jsem se teďka spawnul a koukám, tamhle je ta pevnost, písečná pevnost. Se mi ještě nikdy nestalo, abych se takhle hned u něčeho spawnul. Tak se tam hned půjdeme podívat. Se strašně líbí taková ta kombinace s tou oranžovou vlnou. Jinak mám hotovej nový skin, ale bohužel mi nejde internet, takže ho uvidíte až příště. Nic. Zapomněl jsem si udělat krumpáč, ale tak jdeme začít a pak se tam podíváme, takže nakutáme nějaký stromy. Jinak asi jste viděli video o tom, že jsem si smazal save z Technic Packu. Ještě nevím, no, jestli to budu natáčet, ale asi ne, asi nejspíš ne, už do toho znova nepůjdu, protože jsem tam měl i problémy s počítačem, že se mi to lagovalo a tak. Ale mrzí mě to, jako mě to bavilo, takže jsem docela zklamaný. No, smazal jsem si to jako blbě, no. Takovou blbost jsem udělal, no. Sapling, tak prokopem se tady takhle na nějaký stone a uděláme si hned kamen věci. Ale hned uhlí, to je paráda. To vykopem ještě až potom. Jinak teď jsme měli takovou přestávku na kanále, budovali jsme místnost, kde by se mohlo natáčet po případě nějaký vlogy a tak. Takže se podívejte určitě na Facebook náš, kde jsou fotky nějaký a tam toho víc, no. Že tam zjistíte víc. Doufám, že se vám to bude líbit. Makali jsme tam na tom docela dost. Tak, teď si to tady nějak poskládám. Tak, pozbíráme ty saplingy, ty se budou hodit určitě. Natěžíme si tady to uhlí a půjdeme se podívat do toho chrámu. A potom bychom si šli najít nějaký místo. Uvažoval jsem i o tom, že bychom si to postavili na ostrově zase, jako jsem měl v techniku, ale nevím, no, nevím, jestli něco takového najdem. Uvidíme. Tak. Vememe si ten crafting. Tak sekirku si ještě asi dělat nebudu. Tu moc nepoužívám. Jenom když jdu těžit stromy nějak ve velkým, těžit dřevo. Tak. Nebejvá tady nějaký ten strážce. Já jsem jednou našel v singlu a začal tady na mě útočit nějaký člověk, nějaký. Tak, a teď kudy dolů, jo, tudy. Tak jsem zvědavej, co tady máme. Tak, teď musíme jako odkopnout tohle. Ty TNTčka, dobrý. Ty si určitě taky vemem. Jo, to je hlína. Tak. Iron, no, dobře. Zlato, no. Ten iron byl lepší. Další zlato, hele, sedla.
se budou hodit. Určitě bych chtěl najít koně, no tak. Nejhorší to nebylo. Vemem si ty česty. Já si potom nahoře to si udělám screen souřadnic a někdy bychom si ho možná šli vytěžit. To je sandstone, se bude asi hodit. Asi možná jo. My jsme již tak věděli, když bychom ho potřebovali. Tak. No. Tak, zatím to takhle necháme celý. Tak, a půjdeme. Já si udělám ten screen. A takže. Tak. Takhle, tak paráda. A teď kudy? Kudy se vydáme? Si půjdeme přes... Já bych šel také podél toho lesa a zkusil bych najít... hele, jabko. To si taky určitě vemem. Myslím, že tím se nějak ochočí, nebo... No, ochočíš, tak řeknu kůň. Nevím, co je na tom pravdy, ale někdo to říkal. A cestou bychom si měli obstarat nějaký jídlo. Takže to budeme asi jako potřebovat, koukám. Jedno jabko to nás asi úplně nezachrání. Tady je zimní bájom, ten nemusím zrovna jako nějak to. Tak půjdem takhle tím lesem. Kolik máme toho zlata? 16, jo. Třeba s tím budeme dělat. Možná nějaký brnko bychom si mohli z toho udělat tak. Hele, ovce, tak tady si vezmem to. Mám ten meč, šup. Abychom si mohli udělat postel, máme si vlnu. Jinak nevím, jestli je to nějaký bug jenom, nebo... to je od té 1.6. No, tak si máme tady hnědou. Ale psy, ale slepička, zabili mi tady to, ovce. Co jsem hrál svůj single. Předtím, co jsem to jako jenom tak zkoušel, tak jsem přišel a najednou spousta vlny a tam lítal pes a trhal ovce, tak nevím, když tak napište, kdo víte, čím to je, jestli je to tím updatem. Tady se nám ještě generuje svět. No, já bych chtěl nějaký to jídlo. Nějaký... Nebo... My si ho vlastně to... Máme málo gobblestone. Tak ještě natěžíme, aby jsme měli na pec. Kleveme, šup. A opečem si aspoň to kuřecí maso. Tak. Ne, česty ne, tak uhlí. Teďka jede kolem nějaký auto, tak doufám, že vás to nějak neruší. Tak. To se stmívá, že jo? Jo, slunce zapadá. Tak si uděláme tu postel rovnou. Asi se vyspíme. Ale. Tak a tak. Abychom ještě nemuseli cestou s někým bojovat. To je na to zrovna moc náladu nemám. No já začnu natáčet a začnou tady jezdit... Všechny možné stroje. Tak, kde mám to jídlo? Tak. A půjdeme teda dál.
Tady určitě někde bydlet nebudem. Udělal bych to někde. Spíš někde na. Ale. No, na nějaký planině nebo někde tam. A tady máme jídlo. Jdem na ně. No, pojď, pojď. Jedno, jo. To si teda jako. Určitě to. Musíme zabíjet krávy a potom, až budeme někde bydlet, tak si je tam natáhnem. Protože budu chtít enchant, co nejrychlejš. I třeba jenom prostě nějaký menší, jenom třeba enchantovat levelem 5 na ty třeba ironové věci. Protože tam už může padnout, já nevím, třeba unbreaking a to už se hodí. I na ty, i za ty menší levely. Takže budeme potřebovat hodně kůží, no. A nějaký kůže si potom uděláme na ty, na item framey. Až si budeme dělat sklad, tak budeme taky potřebovat kůže, takže kůže budeme potřebovat hodně. Chra, chra, chra. Nevím, možná jsem si je tady mohl. No, tady asi stejně ještě bydlet nebudem, tady akorát ten kopec. Tak, tebe už tady nechám. Kolik máme těch kůží? 5 kůží, 13 a 19 teda. Je, zase překlik. Tak, to by zatím nám mohlo stačit. Až najdeme někde místo, tak toto vypálíme, teda opečeme. Vypálíme, ne, opečeme to. Tak. Je takový hezký údolí. Ale, no. Ale to asi ne. Vždycky ty vidím místa. Co tady? Kdybychom mohli bejt. Mně se nikde nic moc nelíbí, jako, ale ještě půjdem. To samý bylo začátek v techniku, kdybych to točil, tak jsme hledali místo 3-4 díly. Jsem to musel přeskočit. A střihnout to, jinak byl hodinový speciál hned první díl. Tak co? Vás tady nechám. Tady je zase zimní vájom. To nějak moc, ne? Tak vylezem tady nahoru a kouknem na tu druhou stranu. A když tak bysme... Ten je všude. Tak já nevím, no. Jestli ještě jít tamhle třeba. Tak zůstaneme tady. Takhle tamhle u té vody to nebude špatný. Kdyby se třeba líbil nějaký baráček, takhle zakousli prostě do toho, do skály. No, se mi nepovedlo skočit. Tak šup, šup, šup. Tady takhle. Bychom si to tady trochu zarovnali, ale jo, mohli bychom. A tamhle by se dal zakousnout do té stěny ten barák. Jak jsou ty krávy, to by šlo. No, teďka crafting. Tak. Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl udělat. Vlastně chesty máme. Nějak takhle mazaně. Stavíme všechny, aby nám to nezabíralo místo. Jo, furt nejzvemu, tohle vemu. Jsem chtěl vzít a tohle vemu. Tak. Dáme sem. Tak, uděláme si
nějaký to, torčky. To torčky si uděláme, uděláme takhle tři třeba. 32, to už je slušný. Nevím, proč jsem si to dal tady do týž, to je blíž, ale to je jedno. Jo, ještě si vemu dvě a vemu si... Nevemu. Už nemám. Nemám žádný grubl. No to nevadí, jak tamhle. A tam je ještě uhlí, jak to vytěžíme. A pak teda rozmyslíme, kde začneme udělat... No uděláme si tam asi nějakou provizorní takovou chajdu. A pak tady začneme pracovat na tom baráku. Bude asi nejlepší. Jinak budu hrát tak nějak jako na normál. A občas, kdybych stavěl něco většího, tak si možná hodím peaceful. Protože mám rád na to stavění jako klid. Že nemusíte řešit nic. Ale jinak, když bychom šli někam prostě na nějakou výpravu, třeba půjdeme určitě na koně se někam podívat, takže to nechám normál. Je... Uděláme sekirku. Někam sem plácneme postel, třeba kasem. Ty torčky si takhle dáme sem. Tak. Si uklidíme a co jsem to chtěl udělat? Teďka teda asi si postavíme, nebo takhle. Děláme to nějak jinak. Tady to trochu zarovnáme. A uděláme si tady jenom takhle nějakou jakože přístřešek. To mám taky, to jsem měl vždycky rád, jsme hráli s kámošem na serveru a vždycky jsme měli jenom takovou provizorní chajdu. A tu jsme vždycky tak vymakali, že jsme se pak už ani nestěhovali, vždycky se nám tam strašně líbilo. Takový malý útulný jenom. Tak. Uděláme takový, počkat, to jsme mohli udělat. Kousek dál. Hlíno style. Krása. Tak ještě tady půjdem trošku srovnat a dostavíme to. Jde takhle, asi takhle.
máme to nějak tak zarovnan. Tak to tady dostavíme. A tady ty saplinky si seberem. Ty od těch je. Nepadá jich zase nějak víc od té 1.6. Se zdá, že jo, všechno, i jablek, že padá víc a... Takže předtím to bylo jenom tak jako jo, padlo jabko, jednou za x poražených stromů. Tak. Vidíte moji profesionální budovu. Oh. No a to se mi docela povedlo. Trochu to tady osvítíme. Šup, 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 šup. Tak a trošku to přeorganizujeme. Tak. Mám to. No. To dáme. Crafting dáme sem, pec dáme sem, uhlí dáme sem a tyhle dvě bedny dáme sem. Krása. A postel můžeme dát sem. Tak. Tak, uklidíme takhle to. Ty věci. A jdem vysadit nějaký saplingy. Je. Yeah. Takhle třeba tady. Takhle nějak organizovaně. Co ty? Jsme si pokecali teda. Tak a... Jo, to jsem si chtěl udělat. Bych zapomněl. Uděláme si dveře. A my tu vlastně máme to, že jo. Pressure plate. Krása. Tak a uklidíme si to dřevo a já vůbec nevím, jak dlouho natáčíme, ale řekl bych, že ten základ tak nějak jsme zvládli, takže bychom asi tenhle první díl ukončili. Takže koukněte se na ten Facebook a sledujte nás dál a mějte se, ahoj.